Akcie sa v sobotu 15. júna prechádzali v raných hodinách pri Holíjskom zámku, mohli ste zazrieť niekoľko špeciálnych historických vozidiel. Dôvod bol jednoduchý. Mesto Holíč bolo aj tento rok jedným z priazdových kontrol tradičného motoristického podujatia 1000 mil československých na ceste z Bratislavy do Prahy. Ten původní závod 1000 mil československých se jel vlastně v letech 1933, 34 a 35, takže my letos slavíme 90 let od toho druhého ročníku závodu v roce 1934 a ten byl historicky vůbec nejvýznamnější. Byl to ten rok, kdy ty československé automobilky připravovaly speciální vozy pro ten závod, to znamená i dneska my tady můžeme vidět Aero 750, které právě jelo v tom roce 34. Poprvé tady vidíme Javu 750, kterou startoval v roce 1934 Antonín Vytvar. Opět tady máme Pragu Alfu, se kterou v roce 1933 vyhrál inženýr Petr Mucha. Takže se nám vlastně ta historie po těch 90 letech vrací do dneška. Dneska my tu soutěž máme rozdělenou na 3 dny, to znamená v ten první den vyrážíme z Prahy a přes Brno jedeme do Bratislavy. Páteční den máme takovou speciální slovenskou etapu, která je tam vložena a v sobotu se vždy vracíme z Bratislavy právě přes Holíč zpátky do Prahy a já jsem moc rád, že tady v Holíči můžeme tu kontrolu takhle opakovaně mít. Ten prostor je tady naprosto úžasný, prostředí je nádherné a všichni si to tady moc užívají. Mezinárodná jazda veteránů se ani tento rok nezaobyšla bez domácího pretekára Pavla Gregúreka a jeho viac ako 85-ročného vzácného modelu. No, je to BMW 320 z roku 1937, je to 6-válec objemu 2 litre. A spotřebu to máte kolem 11 až 14 litrů podle toho, jak se s tím jede. Maximálna rýchlosť tam je 110, 60 koní. Šiesta účasť Pavla Gregúreka na podujatí však nedopadla úplne podľa predstav. No do všetko sa darilo dobre, ale tady od Čaštína auto prestalo mazať, stráca výkon, tak bohužiaľ ho musíme nechať tento rok doma. Máme to obrok, 2021 sme byli tretí, 2023 sme byli druhý, tak tento rok nám to nevinde, na rok snad budeme prví. Podujatie 1000 mil bolo ideálnou príležitosťou pozvať fanúšikov o priaznivcov motorizmu na ďalší tradičný veľký športový sviatok, ktorý bude mesto Holíč za 2 mesiace hostiť. Chcel by som pozvať všetkých fanúšikov na 24. augusta tento rok na podujatie, motocyklové podujatie v Holíči, ktoré zaštituje pán primátor Zdenko Čambal. Organizátor je mesto Holíč a Klasik klub Hlohovec. Štartovať bude Marko Melandri, majster sveta a Dario Marchetti. Pozývam všetkých na tento krásny podnik. Organizátori 1000 mil už teraz pozývajú aj na ďalší ročník tohto populárneho podujatia, ktorého súčasťou bude Holíč opäť o rok.